Ne. Někdo zvracel, nebo ne, někdo někoho posral. Ne, někdo někoho poblil, posral. Kde? Někdo někoho posral. Proč kurva kuříte, hoši? Auto, kurva! Cítil jsem se jako čupka, vole. To bude kurva. Těpo, uděláme kotrmelec? Kotrmelec uděláme klidně. Hej, kluci, navrhuju, dáme si drink. Doufám, že mi natáčíš, vole. Pičo, natáčej to. Cigáro, dej si nejdřív drink. Hej, oni budou dělat kotrmelec, natáčej. Tady. Tady? Tak jo. Tak pojď. To si děláš prdy. Ty jsi postavil hnedka, vole. Já sedím, vole. Já umím. Pohodičko. To do mě koupeš, vole. Pojď. Drží se? Štěpánku. Počkej, otevř hubu. Oni chce požrat, vole, oni chce požrat. Já jsem pohodě. Vždycky seš v pohodě. Já vím. Štěpánku, tebe vidíme dneska poprvé, tak dělej. Co to je? Ne, já Ne, to ne, Štěpo. Já jenom když chci, jako. Jenom když chceš. Přesně. A kouřit jenom to vybraný zboží, ne? Jo, přesně. Co to je? Podnikat, až tím do toho. Ne, nerostru, vole. No, to je důležité o tom mlátit, vole. Ale jo. Ty vole, ty by se dalo stupat. To je okap jenom, když už teď tady. Já jsem rád, že mi Prosím? no nemusí. Já nechtěl být. Tak. No, a co to máš? Ivetka, co? Co máš v ruce, vole? No, cigo. No, teď hned to zahlapla, nebudu to dej. No, Ty si to voní, vole. Prosím. Ať se to od tebe típne. A Kubo. můžu chytnout čau. Třeba by ti to trošku víc slušelo. Kubo. Teď jsem otešel 180 stupňů a... Jdem? No, ty si dej na to, Fred. Jo. Jo, jsem si to... No, tak ať si Jo, tak aha. tak to, No, nešípný. Jsme ani nechtěli. Jdem, holky. Holky, druhým směrem to bude rozhodnější. Ale Kobo přes tady hrát piču a napisem. Kurva, vole, vlastní kamarádi jsou píčou tlustově. To je, vole, že to, vole. Když se s ním bude zbavit buchtinou, vole, dochcanou. Prochcanou. Proč já mám tendenci ty lidi urážet? To je evidentně vidět, že jo? Proč, ty vole? Já nemám nic, jinak jsem na lidi hodný a pak je urážím, vole. Přitom to je normální tlustá holka. Jo, víš, to může Hnusná být jak tam prdel. ten kluk ten sám, vole, a oni to jsou piči, vole. Proč se s ním baví, vole? Jo. To si můžu koupit normálně salám, vole, tlustý, asi žrat ho, vole. A nemusím se s ním bavit. Jsem tě držu. Jak se jmenuje ten kluk? Jelen, ale... Jelen! Ta holka radši nemá jméno, vole, to se nedá pojmenovat. A ty jeden jelené. Mám všechno zelené. No, ne to to vedem. Dál? To zase bude zítra video. No? Ale tak jelen to má zelený, vole, všechno. Tady má, vole, klobouk na hlavě. A jelené! No, Jelené v píči, vole. čo, vole, hnusno, vole. A jelené. Víte, co by měl asi jelen zelenýho? No jelen má zelený klobouk, vole. Ale Jelen nepil Jelen má zelenou míli, vole. od nás báru. Počkej, zelenou, já. Od nás... Počkej, takovou zelenou. Já už dneska napil zelenou. Nikdo z vás nepil. Fuj, tady. Nepil kobou. Jelen, vole. Ten fakt nepohrdne ničím. Nepil kobou. Pojď Jelena s kloboukem. Hej, Jelen, nechci udělat fotku profilovou s kloboukem. To bude Počkej. paráda. Já nechci dělat profilovou fotku. No,
Ale pořádně, Ne, jo, počkej, Frére? ale já musím si vezmu. Ne, já nemůžu být nikde na žádný profilovce. Kubi, Vypadá to ksichta, ty vole. ty jdem plešatý V tom kloboutu. Hlavně ne z profilu, jo? Hej, máš něco proti mému nosu? Ale ty Se nevejde na fotku, Jelenek. Ty je říkáš s tím rovně. nosem. Máš velký nos? Nemám, Máš? nemám, Máš? mám maličké. No, to víš jo. V porovnání s tím kostelem určitě. Ale takhle, Ne, kozy. Pardubicích Co to je? Nevím. Co to je? Co to je to za chlap? To mi dá Stanley. Až ty dostaneš možná jednu na dva. Jo. Si odsucává tu buštinu určitě. Jo?